příjemné chvíle u obrazovek a monitoru všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Opět mezi námi vítám sociologa Petra Hampla, PhD. Dobrý den. A vlastně úvod bych začal trošku slavnostně. Bych mu popřál k tomu, že ve Velké Británii bude vycházet jeho kniha. Děkuju. V Česku bestsellerem, tak třeba v té Velké Británii bude tak jak jste se k tomu dostal? Dostal jsem se k tomu tak, že já jsem už před časem ten rukopis anglický poslal Robertu Spencerovi. To je americký autor, vynikající znalec islámu, autor takových velmi tlustých dějin A on si to přečetl, napsal mi na to takové doporučení, že to je vynikající kniha, že by se to měl přečíst každý. Bylo to takové, no. že jsem se estyděl, musím říct, když <laughs> jsem to dostal. A pomohl mi s nějakými kontakty. Takže proto to vzal tu nakladatelství Arktos, což je takové poměrně prestižní konzervativní nakladatelství. Tak ještě jednou blahopřeju, je to skvělý úspěch, myslím, v Česku nemá obdobu. Nestává se to moc, skutečně. No, no. Ale teď vlastním tématům. Většina kultur vyspělých, nebo ve většině vyspělých kultur existovalo něco jako rada starších, rada moudrých, a naopak, většinou totalitní režimy ty staré věšely spíš popírali a vystekovali vpřed to mládí. Tohle je dobrý postřeh. Je to tak, protože to je typický rys totalitních režimů. Snaží se odstranit všechno, co se nedá řídit. A tradice, paměť, to nedokáže pořádně řídit. To znamená, potřebujete to něčím nahradit. Ideálně lidmi, kteří nemají paměť kteří se to tak na tradici a kterým vy dokážete vnutit, co zapotřebujete. V podstatě cílem každého totalitního režimu je také rozbit rodinu. Že? Já bych neřekl, že cílem každého, ale mnoha totalitních režimů rozhodně ano. Ale zase on to souvisí s tím, co jsme tady říkali před chvílí. Ta rodina je taková jednotka, která je uzavřená, do ní moc nemůžete zasahovat, O samozřejmě ten režim dráždí, pochopitelně. No. Já co si vzpomínám, třeba 30. leta v sovětském Rusku, že tam taky už odebírali děti, dávali na výchovu. A bohužel pozoru ten trend tady se to zdůvodňuje ekonomicky a společensky, aby žena se mohla uplatnit, aby měla jako ekonomické jako výsledky, tak děti už třeba dávat od toho roku a půl, dvou. Do jeslí nějakých, že Což je vlastně zase rozbití rodiny. Jednoznačně ano. Ono je dobré si i všimnout za těch 30 let od roku 89, jak se to vyvíjelo. Protože v těch prvních 10-12 letech to bylo spíše takové, že se preferovala ta tradiční rodina, byly dokonce o něco zpřísněny rozvodové zákony. Tehdy se pokládalo za bláznivé, že děti měly chodit do jeslí, říkalo se, že je to komunistický přežitek. A postupně se to zase vrací k tomu, já bych neřekl předvystopadovému režimu, ale spíš takovému režimu z 50. let, k tomu nejhoršímu z toho komunismu, včetně zavádění jezdců a omezování rodin. No, když si 50. léta, tak to byly, myslím, děti vládly na škole, studenti, kantoři zněli strach, že jo. Ti studenti říkali, koho vyhodit ze školy. Byli v továrnách den, kdy mládež, svazáci převzali vedení firem, že jo. A teď mám taky pocit, že občas studenti taky jako diktují, co bude na té škole. Že? Je to naprosto stejný vzorec a ono to není jenom taková jako náhodná podobnost. Ono, když s těmi mladými lidmi mluvíte, tak oni ten pocit opravdu mají, že oni jsou vládcové, oni vlastní tu všechnu moudrost a teď už jenom se tedy zbavíte zbytků toho starého světa a, a už jim co úžasného. Nicméně, když o tom mluvíme, na jeden rozdíl. Ti svázáci v těch 50. letech, oni přece jenom občas chodili na brigády, občas i třeba do té továrny šli pracovat, nebo na ten venkov, měli trochu takovou, jako, já bych řekl, kontakt s reálným životem. Ne, ty dnešní mladí nadšenci, když to tak řeknu, tak ty už nic takového nemají. Tam už je to čistě o tom virtuálním světě, jenom o demonstracích, jenom o prohlášeních. A možná je tady i ta chyba, že v podstatě, speciálně třeba v Česku, ta ekonomická situace těch 80% lidí je živá, takže opravdu se snaží chodit do práce, vezmou si nadůvazky a nemají čas na výchovu. A pak vlastně ty děti, které jsou umění vychováno víc mimo rodinu, tak snáze podléhají těm různým demagogickým tlakům. Všeho? Do nějaké míry. Ono, když jsme tohleto nakousli, ono je dobré si všimnout k takového zajímavého rozdílu proti těm 50. letům. A sice tehdy ti mladí nadšenci, to byla opravdu ze značné míry, dělnická mládež, i třeba že mladí lidé z vesnic a podobně. Uh -huh. Ti, kdo dneska organizují ty demonstrace, to jsou vesměs lidé z dobrých rodin, z vý, typicky prostě děti bankéřů, vysokých manažerů, lidé, děti rodičů, kteří vydělávají hodně dobré peníze. To znamená, to je spíše taková ta elita, která se snaží si upravovat svět, která se snaží ještě víc dupat na ty lidi dole. To znamená, když se o tom mluví, jako třeba někdo říká rozmazlený fracek, tak ono to dává nějaký smysl, protože to jsou lidé, jejichž rodiče nikdy nepracovali rukama, jsou z rodin, které nikdy neměly finanční problémy, takže pro ně je všechno takové snadné a pak se že to podle toho vypadá. Ono to možná připomíná 60. leta ve Spojených státech, kdy tam byly různá mírová hnutí, kdy to byly taky děti z prominentních rodin, zařádili si, že pak skončili ve správních radách a tu paseku po nich už musel řešit někdo druhý. Šel. Je to přesně ono, my tady mluvíme do teďka, tak paušalujeme o té mladé generaci nebo těch mladých mm. lidech. A ono je dobré si všimnout, že ta nová generace je rozdělena. Mm -hmm. Mnohem víc rozdělena, jsme byli my. To znamená, dělnická mládež se chová, nebo děti z dělnických rodin nebo z rodin řemeslníků, mm. to nejsou ti, kdo běhají po těch klimatických demonstracích. Typicky, když tam vidíte třeba v Praze ty demonstrace, tak to jsou děti z těch víceletých gymnází. To znamená děti manažerů, které předpokládají, že sami jednou na těch manažerských místech budou. Já si vybavuji teď takový okamžik z toho jednoho videa, jak tam vystoupil ten mládenec, takový nějaký, já nevím, 14-letý, 15-letý, hmm. na to podium a říkal tam, vyčítají nám, že nevíme, co je opata, tak já jsem na to hrdý a doufám, že to nepoznám nikdy. Yeah. A, ale já jsem si tady říkal, za mého mládí, možná všeho otec a jednou by mu obrazil. Yeah. Jako za tu drzost. Ale teď je to tak, že ti lidé, kteří jsou na tom, řekněme, finančně dobře, jsou na těch dobrých manažerských pozicích, se vnímají tak nad věcí a tak nad odsadními lidmi, že jim nevadí, že děti se také chovají. A to je jeden z těch problémů. To ano, právě tady ta výchova je víceméně má pak smutné dopady. Člověk to nezná ani tak odsud, že třeba jsem v 90. letech jezdil, jezdil hodně do Německa, tak tam byl ten obecný vzorec, že? Prominentní, rodina, rozmazlený kluk, pak převzal firmu, koupil si Porsche a firma do roka padla. Jo? Protože ten člověk se nenaučil vztahu k té práci, k tomu majetku, že rodiče ho nevedli. Takže to může mít tyhle smutné dopady. Ale chtěl jsem se spíš zeptat na jinou věc. Vlastně docela takovým citlivou věcí byl ten přechod po protože řekl bych ty některé střední kádry, měli pocit, protože byli v komunistické straně, jo, jako bych řekl, měli máslo na hlavě, tak víceméně do těch funkcí se dostávali jiní. Tidle se, jako bych řekl, stáhli. Jestli tama nepramení ta nedůvěra v určité střední a starší generaci, že jsou to ti, kteří tady byli za komunismu, že tady dělali ten, podporovali ten bývalý režim, a tudíž my máme právo je odsunout. Já bych tohle to ani neřekl, ale spíš si myslím, že se stalo to, že se změnil svět a my starší to možná až tolik nevnímáme, ale ti, lidé, kteří mě dnes, já nevím, 15, 20, 25, oni opravdu vyrůstají do světa, který je dramaticky těžší pro život. Když to vezmu, já jsem vyrůstal, řekněme, v 80. letech nebo na konci 70. a 80. a tehdy jsme všichni byli chváváni s tím, že pokud se člověk naučí něčemu rozumnému, pokud bude dost pracovitý, takže v životě bude mít dobře. Říkalo se, když budeš něco umět, i ty komunisti tě budou potřebovat. A všichni jsme věděli, že to tak nějak je. Takže lidé se snažili se něco naučit, rodiče se jim snažili vštípit nějaké dobré morální vlastnosti, pracovitost, houževnatost a tak. Já myslím, že tohle taky asi znáte. Yeah. Dneska si vemte, že je úplně jiná situace. Pro část lidí tohle to zůstalo stejné, typicky na venkově. Pořád to jsou děti řemeslníků, pořád jsou na tom tak, že když se naučí dobře tomu řemeslu, snad s tím nějak výjdou. A vedle toho, tady, když se podíváme třeba na ten chodov, kde jsou ty kancelářské budovy, tam sedí desetitisíce lidí, kteří sice mají dobré platy, ale jsou vlastně závislí jenom na tom, jestli se zalíbí svým nadřízeným. Jejich vlastní výkon je v podstatě bezvýznamný. A všichni jsou absolutně závislí na tom, že se někde v zahraničí neudělá nějaké chybné rozhodnutí. Když někdy v Americe řeknou, zavřeme Prahu, ti lidé budou bez práce. Teď ti lidé mají hypotéky, nemají vlastně žádnou jinou profesi, to z nás na tom stoprocentně závislí. Oni jsou ve velmi tíživé situaci. A oni jsou nuceni, řekněme, mnohem více podvézat tomu režimu, než jsme dělali za komunismu. Jsou nuceni mnohem více se přizpůsobovat, jsou hodně frustrovaní, žijí ve strachu. A to pak samozřejmě i vede k tomu, že, lidé, že mladí lidé, kteří vyrůstají, se dívají tak jinak na svět a přestávají si vážit jak starých hodnot. Hmm. Když jsme vzpomínali ten bývalý režim, tak většina z nás, co v něm žila, tak žila v přesvědčení, že vlastně ten režim, kde nic nejde dopředu, žádný vývoj Jo, že dívali jsme se za hranice. Jo, jeden už mu dal, už mu dal, katalog Neckermana udělal víc práce, jak deset dizidentů. Ale najednou je tady Čína, komunistický stát, který prosperuje, inovuje, předbíhá svět. Něco nového, co myslím, ekonomové dosud nepotkali. Já bych řekl, jedna věc je Čína. Ono pro nás je asi docela obtížné tu Čínu posuzovat, protože to je jiná civilizace s jinými měřítky a jinými hodnotami. Ale ono se můžeme podívat i na nás samotné. Protože si to vezměme mezi roky, řekněme, 48 a 89, jak se postupně zvyšovala životní úroveň. Jo, to, když srovnáme rokán 1950 a 1980, to je úplně, úplně nesrovnatelné. Yeah. A jo, kdybychom to stejné měřítko měli dát na náš současný režim, o kolik se tady za 20 let zvedla životní úroveň, kolik se tady postavilo dálnic, kolik se postavilo mostů, kolik se postavilo bytů a naopak vlastně jak obrovské zadlužení vzniklo, tak vidíme, že vlastně ani ten náš současný režim není stejně výkonný, jako byl ten předchozí. Což pro mě, a myslím pro jiné, je šokující. Protože my jsme opravdu věřili, že když se uvolní ty komunistické bariéry, že nutně všechno musí být to mnohem lepší. Já jsem měl vždycky ten kapitalismus zafixovaný tak, že jeho prosperita spočívá v tom, v úzkém spojení mezi majitelem a tím kapitálem. Že tady byl Baťa, který měl tu firmu, budoval, staral se o zaměstnance, jo, byl tady Škoda, byl tady sousedík. Když to dneska vlastně nějaký anonymní penzijní fond koupí rozhodující procenta v nějaké firmě, najme manažery a řekne, vytřískejte mi za tři roky z toho tohle a pak to zase prodáme. Čili mě tam v současném kapitalismu chybí to propojení mezi majitelem a firmou a majetkem. To je výborný postřeh, je to tak. On jako jeden z největších světových ekonomů, co kdy byl, Josef Schumpeter, už někdy za druhé světové války napsal takovou prorockou knihu jednu, ve které uvedl, že jakmile se organizace, tedy podniky, stanou příliš velkými, tak už nelze mluvit o kapitalismu. Protože kapitalismus to byl podle systém, který spočívá v tom, že nějaký člověk tomu něco patří, on to sám řídí, on sám vymýšlí ty produkty, on sám úkoluje zaměstnance a na tom to má být celé založeno. Ve chvíli, kdy vlastně to celé řídí, jak, jak jste říkal, nějaký v podstatě anonymní manažer, tady se mluvil o tříletých takových obdobích, já, jak jsem poznal korporaci, tak si dokonce obávám, že to nejsou ani ta tříletá období, že ten manažer je opravdu zaměřen na stávající kvartál, jestli dostane bonusy, ten hodně prozíravý manažer možná tak na dva, kvartály a tím to všechno končí. Potom ho třeba vyhodí a on přijde do nějaké jiné korporace a bude tam zase řešit stávající kvartál. To znamená, že tam vlastně už není, nikomu zase nezáleží na té organizaci, už vůbec nikomu nezáleží na světě. Mm -hmm. Ale přitom všichni tam mají ty obrovské peníze, ale každý žije ve strachu, že bude se so prostě vyhozen. Mm -hmm. Ještě se zpátky vrátím trošku k té Číně, protože mladí Číňané vyhrávají světové soutěže v matematice a v různých olympiádách. Tam to vzdělání je prestižní záležitost. V Číně jsou školy, kde učí profesoři z Anglie, ze Spojených států. Pro rodinu je to prestiž. A pak mají výsledky. U nás jsme zavedli inkluzi, což je vlastně taková devastace školství, které si ani komunisti nedovolili. Co vy na to? Já s tím souhlasím, jenom ještě k těm Číňanům. Ono teď se zdá, byť my bílí lidé to neradi slyšíme, oni ti Číňani mají o kousek výkonnější mozky než my. Mají nějakých pár bodů navíc. Takže je pro ně snadné třeba v těch šachách nebo v matematice vynikat. Nicméně druhá věc je vedle toho, že to, co se děje s českým školstvím, je naprosto katastrofální. Ona to není jenom záležitost inkluze. Ono v podstatě už od nějakého roku 95, každé dva, tři roky, ty děti dosahují horších výsledků než předtím. A hlavně v takových disciplínách je třeba matematika, fyzika, čeština. Jedna, v čem se děti nezhoršují, jsou znalosti jazyků. Hmm. A my jsme zase tehdy potom v roce 90 věděli, že to komunistické školství je špatné, že budeme mít něco mnohem lepšího. Ale když se srovnáme s tím, my jsme si nedokázali představit, jak špatné to školství může být. A samozřejmě ta 90 se pokračuje, ta inkluze, kterou jste zmínil, to je jeden z těch bodů, které to školství úplně ničí. Navíc je zavoleno byrokracií naprosto nesmyslnými. Jo? Kantoři mají strach brát děti na výlet protože při jakém úrazu všechno padá na ně. Navíc, když jede na výlet, tak to nemá placené, má to jako svoje volno. Že? A řekl bych, že ta náprava, to je na desítky let, protože 80 absolventů pedagogických fakult nejde učit. Jo? Takže ta obměna i těch kantorů na těch pedagogických fakultách než proběhne, že? než nalákat ty, ty nejlepší, aby šli učit. Ten proces fakt potrvá 20-30 let. Ale to v případě, že se to začne zlepšovat. Což rozhodně není ta současná situace. Ono je dobré si tady uvědomit, tady především není poptávka po větším životství. Protože ano, ta úroveň se zhoršuje, ale třeba když si vezmete, jaká jsou prohlášení svazu průmyslu, co jsou dneska vlastně zástupci těch hlavních hmm. firm, které tady jsou většinou zahraničních. Jo. Oni jsou spokojeni s tímhle školstvím. To je právě ten rozdíl V tím rokem 89, byť to samozřejmě byli komunisté, neodržovali občanská práva a všechno možné, ale oni potřebovali, aby ten systém fungoval. To znamená, oni potřebovali skutečné inženýry, skutečné stavitele, skutečné řemeslníky, které něco umí, bez toho by se to složilo. My od té doby se posunula česká ekonomika, zmizela samostatných výrob, zrušily se ty různé výroby investičních celků, místo toho se tady dělají poměrně jednoduché součástky, anebo se tady deset tisíce lidí živí tím, že se skenují faktury, na to toho vlastně nemusí to tolik umět. To znamená, tohle ta nová ekonomika už nepotřebuje tolik vzdělané lidi, nepotřebuje šikovné lidi na to, aby dneska člověk pracoval v nějakých médiích, nebo já nevím, na nějaké univerzitě nemusí být žádný super analytik, stačí se naučit pár takových neomarxistických frází. Takže tady vlastně není žádná poptávka to po tom, aby školství bylo kvalitní. Hmm. A pak to podle toho vypadá. Je takovým až směšným paradoxem, že se říkalo za bývalého režimu, že se snižuje úroveň školství, aby pak strana mohla rozhodnout, kdo bude dělat ředitele, nikoli v odbornost toho člověka. A je to teď přesně naopak napráskalo se různých pseudovysokých škol ze zoufalou úrovní a jsou lidi, kteří se tam jdou titul a nemají odpovídající znalosti. Že? Dokonce se to stává pravidlem. Ono ještě, když srovnáváme ty školské systémy, tam se stalo, já si myslím, z hlediska komunistů možná nezamýšleně. A je taková zajímavá věc, že v těch 80. letech byl přístup pro většinu lidí na vysoké školy v zásadě omezen. Ale nebyl omezen vůbec přístup na technické vysoké školy. Yeah. To znamená, že techniky tehdy vlastně schrábly ty nejlepší mozky z celé společnosti, taky jak mnoho pozdějších ředitelů byli byly technici, i když to, i když to třeba yeah. jako nebyla, nebyl technický obor. Prostě na techniku chodili ti opravdu nejlepší. Zatímco dneska je to tak, že když se najde talentované dítě, jak vysilovat práva nebo ekonomii nebo něco takového, a jedním z důsledků tohoto rozdílu byl, že v 90. letech tady byla Naprosto geniální generace techniků, v podstatě tehdy čeští technici, byli nejlepší na světě. Mm -hmm. to, o to už jsme přišli a místo toho tady narostly ty různé právnické fakulty, tisíce různých naprosto podivných ekonomií, samozřejmě nové humanitní fakulty a pak to ani nemluvím, ty pseudoobory jako gender a studia sektoru a nevím, jak se to všechno jmenuje. Mm -hmm. No a není tady chyba, samozřejmě, že fakulty budou chtět, ty univerzity, mít svoji samostatnost, ale přeci jenom nejsme ve Spojených státech, tady si to lidi neplatí jako přímo ta studia, tady platí ta studia všichni občané, čili stát, tak neměl by ten stát zasahovat do toho, co by měly ty školy třeba učit, že proč by se měli lidi skládat na nějaké genderová studia, kde se paní docentka zabývá nad tím, jak se mají transvestiti oblíkat, že jo? Ano. A máme tady samozřejmě ty genderové aspekty Ferdy Mravence a, a, různé podobné vylomeniny. Je to tak. Já mám za to, že ten systém vysokých škol, jak je teď nastaven, že vadný. Hm. Protože přesně, jak jste řekl, stát to platí a stát to zároveň nemůže ovlivnit. Hm. To znamená, já když založím nějaký svůj pseudoobor, tak a tam vezmu kohokoliv, budu ho tam něco učit a budu jenom vládě posílat fakturu, tak vláda to musí platit. A to ještě není všechno. Teď je ve schování novela, která bude říkat, že si se můžu přivést cizince, učit je v tom jejich cizím jazyku a české vládě budu jenom posílat faktury. Takže to je vlastně taková černá díra na peníze, bez toho, že by se vytvářela jakákoliv hodnota. Na druhou stranu, myslím, že to, co by třeba mohlo fungovat, je to, že by měly být zase některé státní vysoké školy, tedy ne veřejnoprávní, ale státní. Ono tak funguje třeba policejní akademie. Ta spadá pod ministerstvo, pod ministerstvo vnitra a ministerstvo vnitra si říká, co má umět budoucí policista a ta policejní akademie to podle toho učí. A mně by dávalo smysl, aby i podobně fungovaly školy s průmyslem školy klidně, že jo, s pedagogickými fakultami a podobně. No, já mám pocit, že mnozí lidi, i ti třeba, když jsme u těch zahraničních studentů a případně imigrantů, žijou někde na růžových obláčcích, protože zeptejte se ředitele gymnázia, jak je těžké sehnat učitele angličtiny a ještě ho trošku slušně zaplatit. Takže třeba, když by někdo tady, jak říkají někteří, že by tady přijali třeba 10 000 imigrantů, nemají ani představu, kdybyste je chtěl naučit řeč, v té řeči je vyučit něco, to by byly miliardy úplně šílené a ještě většinou do větru. Že? No ale tak, tak my to vidíme, protože jsme pláci daní. Je. Na druhou stranu z hlediska lidí, kteří pracují v těch integračních centrech a neziskovkách, z jejich hlediska to je nová záležitost. Protože ty miliardy někdo dostane, to budou oni, výsledky po nich žádné nebudou požadovány. No komu by se to nelíbilo? Hmm. No vůbec, vy jste oblíbenec teď v těch učitelských novinách, jak jste napsal příspěvek, tak ta paní z toho je, ústavu pro migraci, tuším. Ano, ano, jak jsme, Multikulturní centrum Praha, se Ano, tak se domáhala cenzury, že jo. To je jedna z věcí, které zase podle mě souvisí s tím úpadkem vzdělanosti. A sice tahle ta dáma, která tuším, že je absolventkou bakalářského oboru na fakultě humanitních studií, já myslím, že to nemusí být ani jenom z její strany zlý úmysl. Ona prostě není schopná diskuze, protože pravděpodobně za celé studium žádnou diskuzi neabsolvovala. Ona se prostě učí nějaké jednoduché fráze, takové jednoduché poučky. Když je něco, co je v rozporu s tou poučkou, tak není schopná se to srovnat v hlavě, ale ji to pohorší. Řeší, je to zakázat. Ona pravděpodobně nikdy neabsolvovala takovou diskuzi, že by proti sobě dva názory, ty by se nějak zdůvodňovaly. My jsme si teď ještě vyměnili nějaké články a to je z těch jejich článků. Ona vůbec není schopna vstoupit do takového, do takového dialogu. A člověk si říká, tak ta byla tři roky na vysoké škole, má diplom, no a když neumí ani formovat myšlenku, když neumí ani posoudit dvě myšlenky vedle sebe, k čemu tedy vlastně vůbec bylo to její studium? Hmm to o mi vypovídá. Přesně tak. E, pak bych řekl obecně, e, bych řekl přituhuje režim, co se týče cenzurování názorů. E, máme tady určité pseudoinstituce, e, které se snaží rozhodovat, co je správně, co je špatně. A mně případe paradoxně snad to není v normální v kterékoliv vyspělé demokratické zemi, aby člověk, který byl pornoherec, reprezentoval evropské hodnoty. Je to vůbec, jako to prostě člověk nemůže přijmout tohle. A tak já bych řekl, že jako každý má nějakou minulost, Toho bych mu zrovna nezazýval. Co bych tomu pánovi rozhodně zazýval je, že nemá žádné relevantní vzdělání v tom oboru, ve kterém působí. Mm -hmm. A že dokonce teď už je tak daleko, že takový lidé jako on chodí do škol, aby řekl dobře, a že tam nesmí do těch škol chodit ta strana. To znamená, že člověk, jehož jediná kvalifikace je, že sám sebe dobře prodává, ať už své tělo nebo svůj mozek, myslím jako svoje myšlenky, tak má absolutní monopol na to, co se může a nemůže říkat. Dokonce má takovou pravomoc, že může ukazovat na jiné lidi a říkat, já mám pocit, že ty jsi ruský agent, nemusí to ani nějak dokládat, mhm. a ti lidé jsou vyřazováni ze společenského života. Až tak jako to došlo. No bohužel tady už je mnoho případů, kdy lidi pod nějakou záminkou byli propuštěni ze zaměstnání, protože nereprezentovali ty správné hodnoty a ty správné názory. Že? Jo? Což je jako 30 let po listopadu hodně smutné. Já se obávám, že jsme se obloukem vrátili v tomhle při ten listopad. A že to není tak, jak se říká, to je něco, co by se mohlo stát nebo se dostat do té totality. My fakticky v té totalitě už jsme. Ono při tím listopadem 89 taky si člověk mohl postěžovat a když Zrovna jako neměl zvlášť velkou smůlu, tak mu to prošlo. Hmm. To je dneska taky. Když už smůlu měl, měl problémy, je to stejné dneska. Hmm. Řekl bych, že ono to i souvisí s tím respektem k tomu stáří, která byla v těch slušných kulturách, nebo v kulturách, kterých můžeme nazývat civilizační. A dneska vlastně vidíte, že jsou staří lidé zesměšňováni, ponižováni, urážení veřejně, veřejnoprávnými prostředky a někdo se pomalu z těch hlavních lídrů k tomu nepostavě neřekne, že je to špatně. Prostě zmizel úcta a respekt ke starším lidem a pak v podstatě na takových funkci, kdyby měl sedět člověk, který má za sebou životní zkušenosti, tak tam sedí nějaký nevzdělaný jamda, Tak, je to tak. Já se Někdy v 70. letech vyšla kniha, kterou napsala americká antropoložka Margareta Mídová. To byla taková fakticky spíše levicová aktivistka než antropoložka. A ona tam tvrdí, že existují dva druhy kultur nebo dva druhy civilizací. V jednom je to tak, že ti starší lidé mají nějakou zkušenost a mohou poučovat ty mladé. V tom druhém světě je to tak, že ti mladí mají skutečnou znalost a ti starší k nim musí chodit a nechat se od nich poučit. Mm -hmm. A ona tvrdila, že Amerika tehdy přešla, z toho jednoho režimu do druhého. A my dneska, když vidíme ty mladé lidi, tak ono vlastně je to podobné. Oni mají pocit, my víme, kdo je Greta, my víme, jaký je poslední nějaký model na mobilu, víme teď, co je poslední teorie globálního oteplování, tak vy starší pojďte k nám, my vás to naučíme. A ono zatím je, že se bojím jednu věc, kterou oni vidí správně. A sice, že to, co v tom starém světě vedou k úspěchu, Houževnatost, tožeček uměl řemeslo, hmm. nějaká základní slušnost, to už najednou přestalo vést k úspěchu. To znamená, ti dnešní mladí, 20 letí, 25 letí, 17 letí, když se chtějí prosadit, tak ta cesta těch demonstrací a podobně je vlastně docela dobrá. Jo, Rozumíte, jim to funguje. Yeah. Teď nedávno se stalo, že jedna z organizátorek těch demonstrací v Německu, těch klimatických, také pravděpodobně nějaká dívka, která nebyla schopná ani projít gymnáziem nebo něco takového, dostala nabídku na místo ve správní radě Siemensu, hmm. kde normálně to byly lidé, kteří musí mít 40 let praxe, aby tam mohli sedět. A ono to funguje. Ona se párkrát ukázala někde na YouTube, vyšla na demonstraci a má to místo, kde bude vydělávat stokrát více než dělník, než její vrstevníci, kteří se poctivě učí. No tak pak je těžké jim to zazývat, že se podle to chovají. Je to smutné a řekl bych, že hodně tomu nahrává kulturní vůzovkách fronta. Jsme byli zvyklí říkat, když přeci jenom člověk už něco pamatuje, když je chvilka volna, tak se podívá třeba na nějakou detektivku a starší si spolu na Kožáka, kde to bylo jednoznačně detektiv, byly jednoznačně definovaní lumpové, podle statistik těch Spojených států, že jo, tak většinou to byli imigranti nebo afroameričané, že jo. A postupně vývojem to dospělo dneska tak, že vlastně jedním z hrdinů je třeba detektiv, který má syna homosexuála, který si bere homosexuála, adoptují dítě. Je to takový parádní příběh té detektivce, který očkuje nějaké informace. Dneska je tam hrdinou muslimka, která do té Ameriky přišla, aby pracovala poctivě a ti bílí američané nějaká tlupají, tam chudý chodinu ničí, že jo. Pak je tam zase srbský nacionalista, který z na Bosňanku. Čili ty detektivky jsou dneska totálně z zóny. A to se tady, a čím dál víš, pouští lidem, a myslím, že to má ten negativní účinek na třeba ty mladé, kteří nemají ty zkušenosti. Rozhodně ano. Ona je to samozřejmě kombinace. Oni na jednu stranu vidí, že to, co fungovalo ve světě jejich rodičů, už vlastně tak moc nefunguje. Jo, k tomu, aby dostal člověk dobré místo v korporaci, k tomu nepotřebuje tak moc znalost matematiky, k tomu nepotřebuje uh, umět řemeslo. ale to, že byl v 16 letech na nějaké demonstraci nebo na nějakém mezinárodním studentském pobytu, to je tam významné plus. Yeah. Takže to je jedna věc, která se mění. Druhá věc, to jsou ta média která to do nich perou. Ten svět je jiný, už to bude úplně jiné, všechny hodnoty jsou obráceně, nevěř těm starým hodnotám. A tohle je samozřejmě kombinace, která je smrtící. Hmm. Já třeba chápu, intelektuále nebo umělecká, umělci byli vždycky většinou doleva až ve velmi krátkých obdobích, kdy si mysleli, že jsou pravicoví, jo? ať u nás za první republiky nebo Hollywood. Čeho. Třeba člověk respektoval to, že třeba vstoupili do filmu Afroameričané, i když to byly třeba nesmysly, třeba vezmeme si představa vlisovaného Afroameričana, který, jak kdyby šel z Fitka, je nejlepší kovboj, což je naprosto historicky nesmysl, ale zahraje to třeba důležitou roli pro povzbuzení třeba té menšiny, tak to člověk toleruje, jo? ale netoleruje, už mu připadá divné, indoktrinovat vlastně ideologicky tu mládež tím, že jednoznačně říkají, tihle jsou dobří, tihle jsou dobří, tihle jsou dobří. Že jo. A přitom je to naopak. Jo. Nikdo z těch umělců se nezabíhá do hloubky, co bylo v tom Srbsku, proč ti muslimové. Že jo. Všichni ví, jak to chodí, ale tam je to naprosto obráceně. Jako, padouk je hrdina a Hrdina je padouch, člověk by si vzpomněl na Orvela, že jo. Pravda je lež, ale že pravda, že jo. A máme, jak se to je, novořeč. Ano, newspeak. Newspeak, což je vlastně ta politická korektnost, že jo. Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost a, nebo jí, a může ji měnit. Co se děje dneska? Co na to říkáte, že najednou se vyrojilo tolik názorů a různé granty, které ukazují, jak vlastně my jsme ubližovali Němcům a nikdo neřeší, že tady Němci dělali taková svinstva. Já myslím, vy tady, jako několik věcí řekl hodně podnětných. Máte prostor. Když řeknu o těch Němců, tady si myslím, že to je zjevně cílené na to, že jsou tady německé nadace, které pracují na tom, aby Česká republika jednou platila Německu nějaké obrovské odškodnění za to, že se jim údajně ublížili za druhé světové války. Mm. A že na to připravují veřejnost. To znamená, snaží se změnit to, jak jsou vnímány dějiny. Mluví se tady o tom, že se budou stavit pomníky SSákům. Naopak ty Češi jsou tak jako různě schazováni. Tvrdí se, že Češi organizovali koncentrační tábory místo, i když v Něfeskou, si umírali a podobně. Tohle, tohle je jedna věc. A ono je zajímavé, že zatímco v Německu Němcům se tvrdí, že oni mají vinu a že byli hrozně nacisté, tak nám Čechům tady zase naopak říkají, že ty Němci byli hodní hmm. a že my jsme byli ti strašní. To znamená, oni se snaží každému národu vštípit vinu, aby si nechal všechno líbit nebo aby si nechal líbit hodně věcí. To je, to je myslím dobře vidět, ale ono to všude. Američanům se snaží vštípit vinu za to, že jsou Američani, Angličanům za to, že jsou angličani, francouzům, že jsou francouzi. Samozřejmě arabům ne, arabové, ty jsou výborní a nikdy neudělení špatného. To je jako jedna část toho. Druhá část je, že se změnila skladba médií. A uh, sice, že vznikly vlastně ty obrovské mediální korporace, my tady u nás máme českou televizi a nakladatelství ekonomia, ale samozřejmě v tom Hollywoodu to jsou ještě daleko větší věci, pak jsou kousy jako CNN. A tyhle ty velké korporace mediální přitahují úplně jiné typy lidí. My dva taky vlastně teď působíme v médiích, já jsem spisovatel, vy jste moderátor, by se mohlo říct, ale pro nás to znamená, že když chceme tu práci dělat, musíme ji dělat dobře, musíme se ohlížet na naše diváky nebo čtenáře, musíme mít od nich nějakou zpětnou vazbu, musíme si uvědomovat, jak nás vnímají. Pokud pracujete třeba v české televizi, tak tohle je nedůležité. Tam je důležité, jak vás šéf. A jestli máte nějakou sledovanost, co tomu říkají diváci, to je naprosto, naprosto hostejné. To znamená, že lidi, kteří chtějí dělat dobrou práci a kteří mají nějakou chuť na nezávislost, ty samozřejmě nejdou do CNN, ty dneska už nejdou do Hollywoodu, nejdou do české televize. A neopak se tam dostávají takový ty podlézavé typy, které jsou ochotny vychodit nadřízeným, udělat všechno, co se po nich chce, nechat se vymít mozky, No a těhle tyhle dneska odvádají média. A to hmm. vypadá podle toho. No já jsem sledoval teď rozhovory redaktora z Info.cz u Xavera a on říkal, že kdyby to byla soukromá televize, tak by nikdy ten pořád o těch fake news nemohl vzniknout, ale když je to z cizího, tak prostě se to platí a pak se to v tichosti vytratí, že jo, ten pořad co vedla Pavlí, Pavlovská a s někým, že jo? Ano, a všichni dostali dobře zaplaceno, možná i kariérově že takhle jako spíš pomohlo. Hmm. E, ještě v souvislosti s těma dějinama taky bylo velice zajímavé, jsem se díval na hlasování a divil jsem se, jak v tom Evropském parlamentu mohli v podstatě slušní lidi odhlasovat to, že e, jako sovětský svaz nesl na, na druhé světové války stejnou vinu jako Německo. Že jo? A pak se mi dostalo vysvětlení, to bylo napsané tak velice chytře, že tam bylo vlastně odsouzení holokaustu a další věci. A kromě toho tam bylo tohle vsunuté. Takže kdyby někdo nezvedl ruku, tak by vypadal, že souhlasí s holokaustem. či no. Čili takovouhle chytristiku, ale do mainstreamových médií ušlo jenom to, že Sovětský svaz nechal stejnou vinu na zahájení války jako Německo. Že jo? On taky, pokud vím, pan doktor David, český europoslanec, se omluvil za to, jak hlasoval, no. že si zpětně uvědomil, že to nebylo správné. Ale pro mě je v tomhle takové jako nejděsivější nebo nejdivnější vůbec to, že se hlasuje o historických věcech. No. Proč to přece má být otázkou debaty historiků a ne to, že se v parlamentě sejdou a hlasují co se kdy v minulosti stalo? To se bude příště hlasovat, kdy byla nějaká bitva, nebo kdo byl jakým králem? Nebo jestli voda teče nahoru, no. Ano, jo, tak odhlasujeme jiné fyzikální zákony. A my víte, kdo zahájil druhou světovou válku? No teď, teď asi tedy rusové, ne, podle toho nového výkladu. V podstatě to teďka platilo to, že druhá světová válka zahá... začala zaháním, že Německo napadlo Polsko. Ano, že? ano, takové jsme, co se tam my učili ve škole. No, ale, na, ale spolu s nimi to byli i Slováci. To se málo ví. Aha. Tři pěší divize a jedna letecká hlídka se účastnila napadení Polska. Dostali za to přislíbené návrat ceny ty území, které jim byly ve 20. letech. A to se ale nikde neřekne. Jo? Ale je... tak to mají studovat historici, to mají být odborné pořady. A to nemá být předmět politiky. Přesně tak. No. Když se vrátím k té české televizi, vlastně ona ani nemusí být v podstatě cenzura s tím, že jako budu něco převracet. Tam vlastně stačí, když já některé reportáže nedám a některé dám. A už tím manipuluji s veřejným míněním a s názory lidí, diváků. Že, že třeba nedám z Francie ty demonstrace, kde ti lidi jsou mláceni, že v 89. ti policajti byli amatéři, protože tam se střílí, tam jsou těžce zranění a hodně zranění, že nedává se ze Španělska ty hrůzy. Jo? Čili e, takhle je ta veřejnost manipulována, že se prostě něco a něco odvysílá. Že? Ono je zajímavé zase to srovnat s tím, jak to dělala tehdy komunistická televize před rokem 89. Protože kdyby byla ta stejná situace, tak by tam pravděpodobně ty informace zařadili, a po tebe k tomu dali nějaký komentář, že to je tedy jo. nějaký výsledek z zvrhlosti imperialismu nebo něco takového. Ale tu základní informaci vydali. Ta dnešní televize už to úplně vygomuje. Hm. V tomhle je taková pokročilejší. Jo. Ale když o tom mluvíme, tam je ještě takový druhý zajímavý aspekt, proč tolik lidí to akceptuje. Jo. A zase jsme u toho, jsou lidé, kteří třeba prožívají kus toho starého režimu, jsou zvyklí si hledat informace jinde. Ale pak jsou lidé, kteří už třeba vyrostli v tom novém kteří vnímají ten korporátní svět, jsou vystresováni, že je mohli přijít o místo, vědí, že by na tom byli velice špatně a ti si dávají pozor, aby se jim do hlav nedostaly nějaké špatné myšlenky. To znamená, oni nejdou do toho, že by si sehnali nějaký jiný zdroj informací, ale jestliže tedy oficiálně se to má tomu věřit takhle, tak tomu radši budu věřit takhle, ať se nedostanou do problému. A na tom ta televize hodně staví. A tady je vlastně i druhá věc, že rodiče uvozovkách v dobrém zájmu pro svoje děti, těm dětem neříkají pravdu, ale říkají jim to, co ty mainstreamová média chrlí. Že řeknou, to je správně, to je pravda, o víc se nemusíš starat. Jo? V domění, že ty děti pak vyrostou a budou se mi dobře. Nebudou. Ano. No to je právě to, to, že právě ty, ty rodiče vidí tu grétu. Nebo vidí ty vůdce těch klimatických demonstrací, jak se jim bude krásně dařit, jak dostávají ty nabídky ze Siemensu nebo odinut, jak je berou do těch mezinárodních hmm. aktivit a říkají si, každý moje dítě na tom bylo takhle. Protože vědí, že v tom světě, tak jak jsou teď nastaveny ty ekonomické poměry, tak jenom to, že někdo dobrý inženýr, tomu moc velké šance nedá. Jo. To už bylo, myslím, Jerome, klapka Jerome, že doporučil tomu synovi tu školu ne pro ty vědomosti, ale pro ty kamarády, které tam získá. Aby se měl jednou dobře, že jo? Bylo to prozíravé. Akorát, že to, co tehdy pravděpodobně fungovalo, že mezi těmi kamarády opravdu byla solidarita. Hmm. Dneska je to tak, že ti lidé v podstatě hrají jeden proti druhému. Ten, kdo bude víc horlivý, ten, kdo bude víc milovat grétu, ten, kdo bude říkat větší pitomosti, ten má větší šanci než ostatní, že se dostane nahoru. Hmm. Takže ti lidé vlastně soutěží jeden proti druhému, těch dobrých míst ubývá, to všichni vnímají, Ten, ta soutěž se zoufalejší a zoufalejší a potom je velmi snadné jim vymývat mozky. Je taková legrace, jak si vlastně rozumí tady ta nová avantgarda milion chvílek s těmi komunisty z 50. let. Jo? Vlastně, když si vezmete, tak oni je tam zvou na ty svoje akce, že jo? Moučková, ano. komunistka myslím, 56. že jo? Chryla z televize Pravdou lásku. A ona tam kritizuje a je s nima na jedné platformě. Země si rozumí, protože dělají stejnou věc. Určitě. Toho je výborný postřeh. A tím je také vlastně ta současná generace, nebo ta nastupující generace zajímavá. A já musím zdůraznit, že se to netýká celé té generace. Týká se to té viditelné šásti, která stojí na těch demonstracích a podobně. A sice, že to je generace, která nemá žádnou novou myšlenku. To, co tady teď mají včetně těch klimatických věcí, to jim, že to jsou vlastně věci, které jsou staré 30, 40, 50 let, fakticky tomu šéfují lidé, kterým je 60 a víc, kteří těm PR agenturám dávají nějaké zadání a ti mladí lidé to jenom naprosto tupě akceptují. Prostě berou to jako, že je móda, že tohle se má, nespochybňují to. Svým způsobem už dlouho nebyla generace, která by vlastně nepřišla s vůbec ničím novým. I tím je to zajímavé. Hmm. No, tady je vlastně i ta úloha, bych v médii fakt smutná, protože eh, ne, ta nevyváženost která je obrovská, že třeba NASA teď vyhodnotila, že to oteplování může být taky tím, že se vychyluje osa zemská a ne tím uhlíkovou stopou, že jo? Eh, a to, to, je tam někde pokoutně, vsunu to někde bokem, ale chrlí se, že je to tím, že ta auta, jo, a my hlavně bílí Evropané jsme ti, kteří to znečišťují, že? A tady ty na opodnetí názory vědecké nikdo neříká, jo, v těch mainstreamových médiích. Ano, dá se říct, že v tuto chvíli to, jak fungují ta velká média, tam už se úplně ztratil ten nějaký etos, že měl přinášet informace, že by měli něco kriticky zkoumat, stalo se z toho taková, já bych řekl, takové jednoduché propagandistické aparáty. A já, protože jsem v médiích nějaké roky působil, tak to i vnímám, že třeba někteří moji kolegové někdy v roce 1995 říkali, podívej, na jakou jsem narazil kauzu, to je zajímavý, tady něco rozkreju. Dneska už o tom ti novináři jako nemluví. Dneska mluví naopak o tom, co všechno zapotřebuje potlačit jaké věci se nemají do médií dostat. Úplně se to jejich myšlení otočilo. Hmm. Zajímavé je, že je to vlastně je celosvětový jev. Ať už teda vezmeme Tu CNN, vezmeme BBC, eh, vezmeme Českou televizi, tak všichni se chovají stejně. Rozhodně. Ale ono se nám že dneska se vlastně celý svět chová stejně. Minimálně celá, celá západní civilizace. My jsme narazili na tu Čínu. Čína se chová jinak. Hmm. Indie se chová jinak, Rusko se chová jinak. Ale Amerika, Anglie, Česká republika, Itálie, Skandinávie, v zásadě média fungují stejně, velké školy fungují stejně, ty korporace působí všude, ty velké neziskovky taky působí všude. A zase bych se vrátil k tomu, o čem jsme mluvili v minulém díle, že ta dnešní elita je mezinárodní. Nepatří k žádnému národu jste prostě příslušníkem elity a jste stejně doma v Praze, jako v New Yorku, jako ve Stockholmu, jako někde jinde. No a je až někdy legrační, protože vlastně my jsme za to bývalé režimu, který lidé jako měli negativní vztah k Sovětskému svazu a silně pozitivní ke Spojeným státům. Že jo? A je legrace, jak teď hodně těch jedinců nadává na Spojené státy, na Trumpa, prostě už jim nevyhovují ani tyhle lidé. Že? Jo. Čili oni by chtěli Ameriku, ale jenom tu, kterou reprezentuje demokratická ano. strana. Jo. chtěli by Anglii, ale ne tu. Chtěli by Korbinovou Anglii. Že? Jo. Je to takové nějaké zvláštní. Že? Jo. Ten svět je rozdělen. No, já myslím, že tohle jde vysvětlit tak, že my dneska vidíme, že i když existuje nějaká globální vládnoucí vrstva, a mnoho lidí, kterých jsme se dotkli dneska, fakticky v té vrstvě nepatří, ale chtěli by k ní patřit a přebírají od ní názory a myšlenky a pohled na svět, že v mnoha místech také vypukají revoluce nebo revolty proti téhle té vrstvě. Třeba zvolit Trumpa, to je jednoznačně revolta. Nebo mohli si říct spoura. Teď poslední, teď události kolem Boris Jonesna, to se dá také nazvat spourou proti elitám. Možná brzy volby v Itálii, ve kterých asi vyhraje Salvini. To je spoura. To znamená, lidé, kteří se cítí být nějak spojeni s tou elitou, samozřejmě tohle to vnímají velice na libě. Jako by to vás i proti nim. Hmm. Eh, ono, když si vezmete, tak ten recept je celosvětový, že jo. Eh, Clintonovi chtěli legalizovat imigranty, chtěli otevřít bránu, tím pádem by jim přibyli desítky milionů voličů. Ano, a to už se že jo, taky stalo, že no. v mnoha státech. Tony Blair řekl to samé, že to bude legalizovat a pokud už nikdy pravice nevyhraje. Evropská unie otevřela stavidla taky imigrantům, či tahle ta skupina chtěla pomoci imigrantů změnit naprosto stavy společnosti. Že? Jo? Co tím sledovali? To, co jste řekl, uh, změnit společnost tak, aby se už pořád drželi u moci. A my vidíme, že jsou nějaká místa na světě, kde se to povedlo. Myslím, že třeba úplně ukázkově je Kalifornie. To je dneska, by se řekl, extrémně levicový stát nebo takový extrémně nomarxistický stát. A tam ta totální dominance nomarxismu vlastně vznikla tak, že migranti, kterých je tam už téměř nějakých, já teď nechci říkat procenta, ale jsou to desítky procent, když hlasují společně s tou úzkou vrstvou bohatých, tak dokáží už přehlasovat normální lidi. A tím pádem tam takový ty, aby řekl, magozi z těch hojvůdských studií a ti zastánci 76 pohlaví a ti klimatičtí šílenci vždycky budou moci. A to je vlastně svým, s svým způsobem takový vzor, jak by asi chtěli, aby se přidělal celý západní svět. Hmm. Čili výsledkem bude velmi úzká, bohatá elita a ten zbytek bude na ně dělat. No, oni by si to tak představovali. Ono to tak samozřejmě nebude, protože my v Evropě vidíme, že se děje něco jiného. A sice, že ti příchozí, kteří přichází do Evropy, ti mají svoji představu o své civilizaci, tu jsem chtějí zavést, a nebudou spolupracovat ani s původním obyvatelstvem, ani s tou elitou. A nebudou poslouchat nikoho a zařídí se po svém. My jsme teď, my myslím, úplně diváky během rozhovoru splakali, ti už si balí kufry, že budou emigrovat na Island. E, nemáte něco pozitivního, nějakou pozitivní vizi, že se to změní k lepšímu? Já nechci říkat, že se to na 100% změní. Ale je jasné, že jsou před námi jako před Českou republikou i obecně v zásadě před celou západní civilizací takové dvě cesty. Jedna cesta povede k pokračování toho globálního, celoevropského, celosvětového, což také znamená zrušení demokracie, zrušení občanských svobod, vláda té úzké elity, v druhé fázi pravděpodobně islamizace. To je ten negativní scénář. Ale pak tady máme ten pozitivní scénář, a to je návrat k národům, národním státům, národnímu hospodářství, k malým podnikům místo korporací. A to by byl ten svět, kde by znovu hrálo roli, jestli je člověk šikovný nebo nešikovný, jestli je pracovitý nebo jiný. Tím pádem by i byl tak na školy, aby nevychovávali takové absolventy jako teď, ale vychovávali absolventy, kteří budou k ničemu, tak něčemu. Já myslím, že tohle je docela dobrý scénář a na pár místech svět, na světě vidíme, že už se to hýbe tímhle tím směrem. Konec konců, tady naše sousední Maďarsko je ukázkový příklad, ale není zdaleka jediné. I ty změny ve Spojených státech tam jdou. Takže nakonec je ještě pořád docela dobře možná, že to půjde tím dobrým směrem. Takže si přejme to dobré, tu dobrou variantu, která nastane, přejme ji našim divákům. A já vám moc děkuji za chytré postřehy a moudrá slova. Díky, to jsem tady rád.